nosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Cvičíme, tělo sportem tužíme. A co tak šeptáš, Bobe? Slyšíš to ticho? Slyším. A kde se tu vzalo? Je tady vod jak živá. Jsme v Tichomoří. To budem hodně zdraví, viď? A proč, prosím tě? Protože ticho léčí. Ty kecko. Hele, Bobe, tady někdo ztroskotal. A tady jsou jeho stopy v písku. Musíme si dát pozor, Bobe. Hladový lidožrout sní klidně i králíka. Hele, Bobe, trenýrky. Tak to lidojedi asi nebudou. Ti trenýrky nenosí. Jen aby civilizace rychle postupuje. No, co jsem říkal? Máš pravdu, Bobe. Civilizaci nezastavíš. Vítejte, hoši. Pěkně vás vítám. Já jsem zdejší Robinson. Bob a Bobek. Bob a Bobek. A už to mám. Ty budeš Pátek a ty Páteček. Ale zatím jsme si vždycky vystačili s Bobem a Bobkem, viď? Neruš, Bobku. Tak, hoši, tohle jsem si postavil sám. Podle příručky. Udělej si sám. To už by chtělo jenom barvy, plátno a zlatý rám, že, Bobku? Tak, hoši, například tyhle sáňky, ty jsem vyrobil bez jediného hřebíku. Co? Ale nejezdej. Ale k čemu jsou, když tu není sníh? Nebuď šťoural, Bobku. Hele, chlapi, a pozor, tady relaxuju. Domácí kino, co? To je moje chlouba. Až na ten jedinej program. Že si nedáš pokoj, Bobku. Konečně se mi splnil můj sen. Já jsem si vyrobil houpačku, ale jsem tu 20 let sám. Teda teď si mě dostal, Robinsone. Šlápni do toho, Bobku. Juchu! No to je jako u nás, o Matějský pouti. Hele, co se přihodilo, Robinsone? Mně se stejská po Matějský pouti. Taky bych si zašel k holiči, do biografu, zubaři. Nechal bych si vytrhnout nějaký zub. Aby se někomu stejskalo po zubaři, to jsem teda ještě neslyšel. Aspoň vidíš, jak je samota hrozná. Tak proč si nepostavíš loď, když jsi tak šikovnej, Robinsone? Ale já už jsem se o to pokusil, ale když mi chybí stránky. Mám nápad. Přivoláme ti pomoc. Bobe, to jsem blázen. Ještě si tu láhev do vody nehodil a koukej, už plave nazpátek. Asi nějaký můj kolega, někde na blízku. No jo, a prosí o pomoc. Dáme mu znamení. Kdo to tu kašle? Já ne. To já nejsem, já jsem nekuřák. Tak to bude asi támhle, za obzorem. Přichází to od moře. Vítejte, zachránci moji. Já jsem viděl létající ryby, já slyšel zpívající velryby, ale že mě zachrání králíci z klobouku, to jsem nečekal. Rychle si naskočte a fičíme za kolegou. Je to jen kousek, za obzorem. Vítejte, kolego!
Jak se mají lidi někdy rádi, viď, Bobe? Měli bychom to tu zabalit, Bobe. Ještě moment, přece jen tak neopustíme. Máš pravdu, tu loď by mohli dodělat. Jo, výborně. Udělej si sám. Vy máte půlku, já mám půlku a my oba dokončíme loď. Jak rozbít atom, zakřivení vesmíru, tady to máme, tady, jak dokončit loď. Konečně vítr. Tak si nastup, aspoň budem dřív doma. Tak dobrý vítr do plachet. Teď už aspoň vím, proč jsou v mořích ostrovy, Bobe. Jo, a proč teda? No přeci, aby nevymřeli trosečníci. Každý mě překvapíš, Bobku. Dobrou noc, dobrou, Bobe.